Ahoj lidi, tady Terka a vítám vás u takovéhle informačky. První věc, co jsem chtěla říct, je, že Vicky končí s YouTubem. Protože Vicky nemá čas, neví jako co natáčet a tak prostě přestala natáčet. Tenhle ten náš kanál převlastnila mě. Já taky nemám moc času, nevím, co natáčet přesně, ale přece jenom nějaký nápad mám. Takže já jsem si řekla, OK Vicky, jestli fakt chceš končit, tak jestli budeš fakt končit, tak ten kanál může převlastnit. Ale moc jsem nechtěla jako moc natáčet sama, jestli to jmenuje Terka Vicky. Ale kvůli tomu, že to Vicky napadlo, tak ten kanál nechám, aby se jmenovala Terka Vicky. Ta end. To je na věc, takže prostě videa budou vycházet aspoň 2 týdny, jedno video. Jestli vám to nebude platit, možná stream bude jenom. Možná. Ale neslibuju vám to, ale prostě, když už máme 20 odběratelů, tak prostě nemůžu přestat natáčet. Nikdy jsem prostě, jako, nečekala jsem, že někdy budeme mít 20 odběrů, já jsem čekala prostě 5 a všichni jsou naši kamarádi. Tak prostě děkuji všem, co nás odebírali a od teď budu natáčet sama, nebo s někým, anebo bude nějaký video, bude i Vicky. Takže já se s váma loučím a příště ahoj. Ahoj. Jo, a pozdravím vás i Vicky. Ahoj.